Čekání se vyplatilo. Teď už Petr Naď, celý od hlavy až k patě, živ a zdrav. Dobré ráno. Dobré ráno. A spolu s nimi tady Michal Števkovič, režisér nového videoklipu. Petr, dobré ráno i vám. To je vaše premiéra, takováhle televizní, ano. Takhle brzy ráno. Mm-hmm. Je to hrozné, že? Petře, my bychom se vlastně teďka, když tady máte svého režiséra, o tom novém videoklipu mohli chvilku bavit. My jsme tedy viděli jeden videoklip, ale to ještě nebyl to on. To nebyl on. Ale my si pustíme. To byl on. To už byl on. To byl klip, který vznikl tak úplně, by som povedal, rozprávkou, lebo Michal mi napísal, že čítal na internete, že pôjdem na turné do Ameriky a že budem v Bostone. Tak on povedal, že tam príde a že natočí so mnou klip. Ja som, taká ponuka sa neodmieta. A musím povedať, že Miki je presne to, čo som si predstavoval, pretože má to iné videnie. Je z inej generácie a ja strašne rád robím s ľuďmi, s mladými, pretože oni to vidia inak. Oni to hlavne vidia tak, že nehovoria, ako sa to nedá, ale ako sa to dá. Takže samozrejme túto ponuku som neodmietol a spravili sme ešte spolu s jeho kamarátom, s Patrikom Kysuckým, ktorý mu pomáhal s tým klipom, tento klip. No ale tak Michal by mohol viacej o tom povedať. Ja som teďka tak trochu zmatený, pretože vlastne ten videoklip, ktorý ste natáčel, ten bol k písničce Žraloky plačú. Tak ten teprve bude. No, ten bude. Teprve bude, ano, no. Já jsem si to splětl. No, tak jsme byli všadní, my jsme kecali o ženách. Tak. No, takže ten videoklip teprve uvidíme, už jsem myslel, že jsem pardon. Špatně. Seznamte se se svými videoklipy. Takže Petře, ten nový videoklip bude ten druhý, jo? Ten druhý, dobrá. Který zápětí uvidíme. Michale, jak vy jste tedy nějak dostal ten nápad k tomu videoklipu? Vlastně jsem nějak mě napsal ten vlastně, co jsem k němu letěl do té Ameriky, tak mě dal vědět, že Petr tam bude mít vlastně koncert. Mm-hmm. Tak říkám, napíšu mu e-mail vlastně a buď mě odpoví nebo ne. Vy už jste, pardon, přímo věděl, kterou písničku jste stvárnil? Ne. On mě poslal. Už měl přímo vybranou, tak mě poslal. Takže vy jste se nabídl pouze jako, no, řekněme, v rámci svých služeb. Já jsem ten, který vám může natočit videoklip a vy si vymyslete, jako ke které písni by to bylo, tak nějak asi principiálně. Já jsem si říkal, taková památka je jak pro něho z Ameriky, že bude mít klip, tak pro mě, je tam něco natočím ještě. No a vy jste v Americe už točil třeba jiné klipy? Já jsem tam měl právě točit tři ještě jednomu kamarádovi, tak jsem to tak spojil. Tak spojil, jako jasně. No. Tři nebo čtyři, to už je jedno, že jo. Tak hlavně mě... tady takhle běžně zabýváte, tohle to je vaše... To je koníček. Koníček, čili ne profese. Ne. Zatím. No ja si myslím, že Miki bude profesionál za chvíľu, pretože robí profesionálnu prácu. Robí to síce ako koniček, ale robí to na profesionálnu úrovni. To za chvíľu uvidíte. A mne sa páči, on mi poslal link na nejaké klipy kapiel, ktoré robil predtým a bolo to úplne podľa mojich predstav. Je to hlavne také umelecké a hlavne, čo sa mi páči, na nič sa to nehrá. Vy ste mluvil o tom, že s mladými lidmi tady pracujete rád, přesto ale môžeme to prozradiť, Michale, vám je kolem 22 let? 22. Je to tak? Vy už ste, řekneme, zase mnohem zkušenější než tady. Chcela ste povedať starší, dobre. Alebo to bolo to krajšie povedané. Ja to tak umím. Tak přece jenom mě zajímá, jestli nějaké takové procento váhání anebo nejistoty v tom, že... Třeba nedůvěra v tom, jako, že přece jenom Michal člověka nenapadne. Talentovaný, ale třeba ty zkušenosti ještě tolik neměl. Víte, čo, klasik hovorí, že nepokúsiť sa může být osudné. A já si myslím, že využiť to bolo treba, protože já jsem byl na tom turné v Amerike a ten Boston je čarovný. Je to zaujímavé mesto, je tam more, mali jsme k dispozícii loď, náš kamarát nám požičal loď, vozil nás, tak prečo nie? A napokon, keď som videl Michalové práce, tak som si povedal, že áno. A teď nie? S postupem času spokojenosť s výsledkem? Ja si myslím, že 100%. A Michale, vy? Ja taky. Neudělal byste něco jinak všechno? Ne. Tak jak to je, tak jak to je. Petr mluvil o tom, že vy máte jiné, nové, mladé vidění. Zajímá mě, na co vy se tedy tak díváte a kde to vidění takhle získáváte? Co je třeba vaše krevní skupina hudební nebo čí videoklipy považujete vlastně za takové? Ty velmi třeba, zdařilé. Jako myslím si, že člověk nějakou inspiraci určitě od někoho nasává, musí. Já si poslechnu, dá se říct cokoliv, jakože hudbu. Je široký pojem hudby. Nechci tady dělat reklamu na nějaké kapele teďko. No to klidně řekněte, co se vám líbí. To je fakt široký pojem, jako zahraniční a i český. Karel je to God. Hodně. Tak Lady Carnival. No. No a z hlediska těch videoklipů?
něco, co vás třeba fakt v poslední době jako chytlo? Nebo zaujalo? Jaká dílna, řekněme, je pro vás taková ta jako dobrá škola? Internet, no, prohlížení vlastně a tam je inspirace. A já, co jsem viděl, co Miky robil klipy, tak třeba zrobil metalové kapely, co je těž těžké a je to trošku zase jiná káva. Ale sedělo to. Jasně, takže vy se nesnažíte jako třeba něco napodobit nebo něco, co vás zaujalo, ale vyloženě jdete svou vlastní cestou. Tak vždycky se v něčem inspiruje člověk, v něčem jiném, protože je těžký, už všechno je, tak vždycky se něco skopíruje. Přesně tak, no, vlastně všechno už všichni vymysleli, teď jde o tom jenom ty věci nějak nově zkombinovat asi. No, třeba vymyslet to, co všetci vymysleli, ale vymyslet to tak, že to vyzerá, že to nevymysleli. A o tom to je. Jak dlouho jste v Bostonu byl? Já jsem tam byl pár dní, protože já jsem měl turné od Toronto, New York, Boston až po Los Angeles, takže za těch pár dní jsme to stihli a v tom spočíval právě profesionalita v rychlej práci. My se dnes uvidíme ještě několikrát, já bych navrhoval, abychom se teďka podívali na ty žraloky plačů. Žraloky plačů, rozumím, žraloky plačů, daleko od žen a krásné těla. Na kraji cesty vidíš vraky a žraloky plačú. V obrázkach mužov čítaš znaky, keď žraloky plačú. Žraloky plačú, keď majú skrýš. Žraloky plačú, radšej nevíš. Čítať mužskej tváři, že žraloky plačú.